Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeníka, vítám vás u dalšího dílu z modpeku Ferret Business. Nazdárek! A jak vidíte, jsem opět na výletě. Uh, byl jsem sbírat kytičky, protože už je na čase rozjet alespoň základní generaci many. Uh, to se nám bude rozhodně hodit. A jak vidíte, našel jsem si i sigil v, jednom, v, jednom, uh, v jedné česce u spawnerů ne, to nebylo vlastně u Visp, to bylo u pod stromem, jak jsou tady tyhle ty Great Woodové stromy, jo, Great Woodové stromy, kde máme, kde, kde bývají dole spawnery, tak tam byla čestka, no připomínám, že bych se mohl podělat i pod tenhle ten strom, jestli náhodou tady taky není, jo, je tady, hele, spawner. A byl tam sigil, takže si budeme moci, takže si budeme moci, Jero, nepotřebuji. A. chleba si vezmu. Takže si budeme moci rozjet brzy. Brzy i. Co je? Co je? Co chceš? Brzy i. Uh, crossed Earth a tak dále. Jinak tak tohle uh, toho nastavení generace světa, ten realistik je fakt super. Musím říct, že asi pro slabší počítače by to bylo trošku náročné, protože sem, tam, sem, tam se že takový malý lažík, takové malé zaváhání, ale, ale naštěstí máme výkonu dost. Ale je to super. Vážně, ty bajomy, žádný není stejný, žádný není ani podobný, vždycky to, vždycky člověk tady letí a hele, další vesnice, můžeme se tam mrknout, zrovna když už tady jsme. A vypadá to vážně super, moc se mi to líbí. Moc se mi to líbí. Tak, ale mě by zajímalo, jestli tady máme kvárnu, když už tady jsme. Hele, máme tady ten. Máme tady já zdár inženýrskou budovu, co ty nabízíš? Trotter ty nechci. Kopr nepotřebuju, kopr nepotřebuju, máš tady co zajímavě, zajímavějšího? A aluminium nechci, no dobře. Tak to není úplně nic, co by bychom... jsme... A ptáci tady řvou, to je hrozný, nevím jak je to moc slyšet videa. Tak, a kovárnu, kovárnu tady asi nemáte, co? Jinak tady mají skleník, mrknem se, ale asi zatím nic pěstovat nebudeme. Z Agricraftu. Kettleberry. Mystical Magenta Flower. Koukám, že tady jsou i nějaké botaniácké kitky. Je tady co Hele, co ty máš? Yep. Poupě. Pupí. Pupí. Dobře. Ale kovárna žádná, co? Vypadá to tak. Takže žádné, žádný pořádný lůd tady nebude. Mohla by tady být ještě Tinker zbudova, ale já si myslím, že nepotřebujeme úplně, úplně nic z toho. Uh, jinak kitky jsem si sehnal už víceméně. Všechny mám málo těchto těch zelených lime. Proto jsem si, jak bych jsem měl pár mana stýlu u sebe, taky z čestky, tak jsem si udělal nůžky, abych si mohl vzít i tyhle ty vysoké kitky, ze kterých dostaneme víc lístečků. A jinak si myslím, že máme pro začátek toho celkem dost, takže já se asi vrátím domů. Ať můžeme pracovat. Jinak se vás tady snaží všechno zabít. Tady člověk jenom chviličku pobíhá po zemi a hned po, hned po něm jdou potvory, vošklivý, všelijaký, nusný, nepříjemný a dost silný. Tady to bude chtít pořádný armor. Když se ještě takhle narychlo dívám, jestli náhodou nenarazím na nějakou tu zelenou kytku, Tam jsou modrý, ale ty myslím, že už mám plno. Ano. Už brát nebudu. Jinak tohle je klasický pouč z botánie, který dělá to, že vlastně při sklízení těch kytek to automaticky do něj padá, což je velmi, velmi užitečná věc. Ale tady jsou ještě modré kytky. Kolik mám modrých? Modrých mám málo, tak to si ještě vezmu. Modrý se budou hodit. Ono... Z modpacku Infinity Evolve, který jsme hráli společně, že jo, na serveru Kirby Spány, já jsem tak nějak zjistil, že e, stak od každých kitky víceméně, víceméně stačí na téměř vše. Ony se ty lístečky zase až tak ve velkém ne, e, nespotřebovávají, není jich potřeba obrovské množství, že by člověk musel pěstovat všechny tyhle ty kitky ve velkém množství. Tady koukám, že nám teče z vrchu nějaký pramen, Ježiš, to je zase hora. Hele, tady jsou ještě modrý kytky, pojďte. Jinak mám pár questíků připravených na, na, na vybrání odměn. To se taky uděláme, protože jsem velice zvědav, jestli dostaneme něco užitečného. Užitečného za questíky. Koukám, tady máme nějaké vyčerácké semínka. No, večery zatím. Rozhodně začínat nehodlám. E, jinak, koukal jsem, musím vás pochválit, nevím, jak je to možný, ale poslední týden e, mi Naskákali odběry. Eh, studoval jsem, hledal jsem, jestli mě někdo někde sdílel nebo, nebo, nějakým způsobem propagoval. Moc to nechápu, protože vlastně poslední video vyšlo někdy v pondělí a eh, nechápu to. Nechápu to, poslední dobu naskákali opravdu hodně, nikdy, nikdy, to tak rychle, nikdy to tak rychle nepřibývalo. A pokud někdo náhodou víte, jestli mě fakt někde někdo sdílel, tak by to napište, teď tomu člověku můžu poděkovat, protože samozřejmě slušnost je, slušnost je, poděkovat. Tak já sice nevím, kde bydlím, ale co tamhle je? Jo, to je jenom holtář. Dobře, vypadá to, že už máme, že už máme asi na sbíráno. tady jsou ještě ty modrý. Kolik jich mám? 60, už jich mám dost. Tak, na to kašlo. Nejsou jsou tamhle zelený kitky a ah. ne ty zelený jsou docela docela vzácný tamhle jsou, hele ještě ty, ty si musíme vzít těch mám fakt málo nevím kolik jich budu potřebovat pro, pro různé craftingy, ale ty potřebuji tak udělal jsem si magnet klasický uh, s Ender I.O. elektromagnet což pro začátek tak nějak stačí, sice žere energii, ale ale furt lepší než, než, než být bez magnetu. A samozřejmě uděláme si potom asi z botány, to je takový, takový nejuniverzálnější magnet. Myslím si, že ani než remanu. Tak, pozbíral jsem to jo, ještě vezmeme ty vysoký, když už mám ty nůžky. Tak. Ono z těch vysokých je, ano, čtyři lístečky z jední, to se, to se vyplatí. Nejdou ničím jiným sklízet jenom nůžkama, nemusí být manastýlové nůžky, ale... Ale musí to být, být nůžky. Tak, dobře, jdeme, jdeme, jdeme domů, jdeme domů, jdeme domů, uh. a ah, koukám, že mi nejde, že mi nejde chunk loader, protože mám vybitou baterku, jak to, že mi nejde chunk loader? protože tady nemám žádnou perlu. jak to, že tam nemám žádnou perlu, protože jsem si žádnou neudělal a mám aspoň nějaké blaze, powdery mám, hele, já mám, jo, já mám blaze rodu vlastně spoustu. Tak uděláme pár perel, ať, ať nám tady jdou čanky, když se budou pohybovat někde uh, mimo domov, že je to škoda, uh, aby mi to tady nejelo. 9 perel, dobře, to by možná mohlo prozatím stačit, 3 hodiny 35, dobrý, v pohodě, to by šlo, tak hodíme spánek a půjdeme na to, půjdeme na to, uh, jo. Vím že, vím, že jeden z questů se taky zabývá botány, jinak mám tady šest questů splněných, nevybrané odměny. A to je tady? Tady myslím jsou botániácké kitky. Ano. Červená, černá, fialová a oranžová. Oranžová, červená, černá a fialková. Kde je fialková tady? Tak. Výborně. Můžeme naházet zpátky do pouče. Ale, questová kniha. Jo. Jo, dobře. E, uděláme si, uděláme si, to, to, nemůžu rozdělat. Uděláme si asi teda to pure dejzinu. Já přemýšlím, že si asi hodím někam ven čestku, kde hážem všechny tyhle ty, Ale to bych si musel uvolnit nejdřív, nejdřív trošku inventář, že? E, kde si naházím tyhle ty srepetičky a já koukám, že bych si mohl upéct nějaké maso, protože mám nedostatek jídla. Tohle je nařátý ještě, tohle je trošku nařátý, to by nám něco málo mohlo upéct. Tak. Fajn, potřebuji nějakou čestku. E, nejlépe diamondovou asi mít Ten nebudu, počkej, mám vůbec nějaký iron? Jo, něco málo. Tak, ironová, Zlatá. Tak. Já vím, že tady jednu mám, ale tu se tady nechci chci nechat pro takové ty... Pro takové ty... Uh, věci, které si odkládám tak nějak bokem. Aby se mi nepletli femíčko, abych je měl po ruce. Tak, Diamond 2. Fajn. A všechny ty lístečky. Tam to pěkně dáme. I, kit, i kitičky. Jú. Uh, tady mám jeden Black Lotus, který nám dá pro začátek nějakou manu a mám i lexiku botány, tak si nemusíme vyrábět. Tak a já budu ještě potřebovat, když už tady jsem, petál, petál a že? a Apo, apot, apot, chea, a je různý název, tak máme petal e, nějaký bucket, tak, a vodu si tam uděláme nekonečný zdroj. A teď je otázka, počkej, bych si mohl dát nabíjet jetpack, no, ne, kašlo to. E, teď je otázka, kde rozjedeme kitky. Možná tady na druhé straně někde. Já to tady chci ještě celý potom překopat mnohem, mnohem víc, jo, ale koukám, že bych to potřeboval, aby to bylo naloudované, tak možná, jo, tak hele, já to rozjedu tady a ty stromy všechny přesunem, přesunem pryč, protože Tady jsem to pěstoval tak nějak, abych to měl po ruce, ale rozhodně si chci udělat co nejdřív nějakou automatickou farmičku na dřevo, protože samozřejmě komu by se chtělo sklízet sklízet ručo? Jo, no, vlastně tady máme ten miner, No jistě, proč to dělám ruk, ruk, rukama, když to můžu dělat pěkně. Takhle. Rychlost je. No jo. Dobře, ještě tenhle vezmem. Dobře, kde mám, jo tady, naházíme tam, naházíme domů dřevo, saplingy, jo, fajn, potřebuju vodu, si vzít jednu a dáme to asi sem někam, tady by to klidně mohlo, klidně mohlo být, že, já myslím, že jo. Takže si tady uděláme malý nekonečný zdroj. Nemusím běhat až sem. Tak. Tady dáme. Co, co kam mě lítáš? Tak pojď no, jo ty nemáš kam jít. Aha. OK, rozumím, rozumím, rozumím. Počkej, já tu hlínu. Tak, uklidím a taky uklidím. Fajn. A tady. No, a potřebujeme, ještě semínka budu potřebovat, že? Nemám u sebe žádný. A musíme si udělat první pure daisy a koukám, že vlastně, jo, ještě, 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 ještě stone, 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 stone. Maria, stone a rovnou i to dřevo, že? Dobře, běž. Pečená brambora, co může být lepšího? Jo, ty semínka jsem se nevzal. Já jsem to ale chytrý chlapec. Ježím pro semínka, nic si nevezmu. Tak, semínka. Fajn. dáme tady čestu. Čestu. Diamantovou. A uděláme si... Uděláme si první kytičku. Nejsem si jist, kolik, jak to bylo. Myslím, že to byly tři bílí. Jo, mě to magnet tady bude otravovat. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Čtyři bílí. ano. A semínko. Výborně, achievement? Ne? Jo, jenom mám sebe místo, že? Dobře. Potřebujeme teda prvně, prvně vyházet nějaké věci. Šup, šup, šup. Jo. Tak, pojď. Není, není achievement, jo, žádný. A ah, potvory. Uděláme si ještě jednu aspoň pro začátek, ať, ma, ať můžu. Co je? Ať můžu. Ať můžu. Kdo ty Je, já jsem uklidil. Raz, dva, tři, čtyři. Předělávat rovnou i dřevo, i kámen. Tak. Super. A, ty, mě holka, tady předěláš. Dřevo. Tady šutry. Bych by chtělo udělat si ten exchanger rezonant. který by bylo dost špatný. Je tady vůbec exchanger? Kaš. X. Ex. Není tady exchanger, aha, takže se bude muset, ano, obejít s botaniáckými věcmi, ale to by, to by docela šlo, až budeme mít trošku many. Shifting crust, jo, to má stejnou funkci, jako exchanger, like podobnou na rychlou výměnu bloku. No, OK, jdeme si asi trochu vybrat odměny. Já to toto vyhážu, sem, sem, sem. Je! Yeah. A tímem. konečně klasická na no, botanie. že na tom není úplně nic. Nic, co jsme tak nějak neznali. Aspoň většina z nás. A... Ne, už, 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 už. Výborně, můžeme si udělat první... Petal, ne, to je petal. První mana A rovnou i... Kůlku. Super. Ale taková trošku otrava z začátku, ale Budíš. Tak dáme tam rovnou. 8. Osm, osm, rovnou další. A když máte si, tak abych si mohl udělat aspoň tu, aspoň hulku. Builder standku, ta by mě to taky docela urychlila, to by nebylo špatný. Hm. Uvidíme. Krafťák potřebuju. No. Ačkoliv já mám tu baťoch. Hehe. <tějí> To byl taky jeden z questů. Baťoch, který má v sobě crafting. Super věc. Workbench work bench, backpack. A má asi nějak, bude asi pamatovat i nějaké ty... Nějaké ty recepty. Jo, to se nemůžu si protože to musím dát sem, že? Ano. Tak, máme tohle. Uděláme si twiggy. Potřebujeme kolik? Dva potřebujeme nebo tři? Tady bych si pamatoval, že? Mám pocit, že dva. A lístečky. Uděláme si zelenou. Ne, to je zácna. Uděláme si oranžovou. To je, všude, to je všude dost. To nebudou dva twiggy, to budou asi tři twiggy, co? Jak tak na to koukám. Ačky. No, jistě to budou tři twiggy. Ano. Dobře. Tak ještě. pojď jeden, druhý, třetí. To mi dej. A dva lístečky. Super. Hulka. A můžeme hulkovat s hulkou. Heh, bez vad. No, dobře. Máme první škopek. Klasický, fajn. Tady je ta lepší verze, kde nemusíme škopek prohnat e, manou. To je fajn. A, a, a kde my si dáme nějakou generaci many? Asi tady. <coughs> Za prvý tam můžu hodit ten lotus, to by mělo fungovat. Jo, když nebudu být maga, samozřejmě na sobě. Funguje nebo nefunguje? Nebo se kliká? Nebo tam musí být mana? Magical vibes? Jsem žil v domění, že... Že se Hodí do škopku a on nám dá manu. No, tak asi ne. Dobře, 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 Fajn. No a nějakou, nějakou generaci. Samozřejmě začneme klasiku, že jo. Denní a noční kytky. Uh, day bloom je. Žlutá, žlutá, modrá. Oranžová. A je večer. My spíme se počilým nebem ve spacáku. To je super. Dobře. Potřebuji tedy, potřebuji tedy, já budu třeba ještě ty, ještě No, oh, nevadí. A to máme akorát, akorát tohle. A budu třeba ještě zlato. Jedno zlatíčko. Jedno zlatíčko, abychom si mohli dělat speedr. Tak, alespoň jeden. A tu kitku, že jo. Tak, kde mám ten baťoch kraftící. Takže, e pamatuju si to správně, bylo to takhle, anebo musím dělat z toho nejdřív, nejdřív plenky, A potřebuji ještě lístek. Ne. Je to obráceně. Jo, obráceně, jasně. Tak, speeder. Výborně. Táhni. Potvoro. Vošklivá. Nebezpečná. Tak, byly to žlut... Jo, aha, já musím ty kytky předělat. Když už jsem si je nazbíral, že? Všechny ven. Jo, nevejdou se. Tak. Ještě tam je tohle, máme to, mám to prázdný, máme to super. Běž, běž. A potřebujeme teda žlutý kitky. Co tam byly? Modrý. Cyan, nebo klasická. Tady bych si pomatoval. Uh, žlutá, žlutá, light blue a orange. Light blue a orange. Tak, tak a tak. Semínka. Kolik si jich uděláme? Dvě aspoň pro zatím? Jen tak narychlo. Aby jsme aspoň něco málo generovali. Žlutá, žlutá... Light blue... Orange... Špatně? To jsem to nehodil. Tohle jsem to nehodil, viď? Už. Už. yeah, děkuji. super. Jo, s prázou rukou, ano, vrátíme recept a hodíme tohle. Dobrý, tak máme aspoň dvě základní A akorát potřebuji sem první dát Aby se nám to na to automaticky eh, s čím ho dám trošku, trošku do výšky, počkej, tady ho dám. Dáme ho kousek dál. Tady ho dáme šup, šup. A šup. Napojíme. Super. A kýčky. A už by nám měli pomaličku. Ano, jsou nabindované. Lehounce. Ano. Dělat první manu. Což samozřejmě chvilku potrvá. No a my se můžeme vrhnout na questy. Stíháme to úplně přesně, akorát. Tak nějak jsem si to představoval. Fajn. Tak, kratící batoh to si uklidím. Nůžky si dám asi. A si to bych mohl asi u sebe, když už, když už je mám. Tak, to dám sem, to dám sem. Hulku si nechám u sebe, ta se vždycky hodí. A jdeme vybírat questoně. je to krát krásně nabítý, tak si nabijeme jetpack. Jabko běž. No, a tedy, tak začneme kitkou. E, samozřejmě, malíček jako vždycky. Tady ten opakovatelný, ten mě až tak nezajímá. A tady máme pět questů, což tedy je. E, backpack kapacitor, jednoduchý crafting, nic složitýho. E, pak tady byly různé partikly pro, pro jetpack, to mě taky až tak netráp... není nic složitýho. Nějaké semínka, e a kaktusy v Jo, tohle jsem si chtěl ještě zajít do nedru pro písek, protože to je poslední věc, která mi tam chyběla, ale vem si jetpack kamaráde, nechoď tam nahatý. Heat cent, protože chcou jenom po nás jenom jeden a okay. tam zaběhnem. Aspoň bychom mohli zkontrolovat pumpu, ale myslím si, že... Hm, možná bych ji našel. A já ji mám hmm. si označenou. To ty? Aktivisto. To je pumpa. Dobnost. Nemám označenou pumpu. Nebo se mi nepopsal. A je dost možné, že se mi nepopsal. O no to je jedno, bereme, bereme horký písek. Pak já jsem ho... Víš, že tady někde poblíž byl? Tamhle. Horký písek. Au, to je zmetek. Jen se člověk tady na chvilku zastaví. tak už po něm jdou. Cože? Nedrovské jo. To nevím jestli úplně chci tady teď lítat a hledat a hledat kyříčky. To se mě fakt tak nějak úplně nechce. Protože to není na chvilku. Hm, tak to na to kašlu. To na to kašlu se to připravíme zase do příště. Čára přes rozpočet. No, klasika. Nic, co by nás mělo překvapovat. Že? A no, tak. Dobrý. Jož. Mám hlad. No, ale já ten písek asi úplně k ničemu nepotřebuji. Co se něj nedá dělat vůbec? Slime soil, soul sand, no to je hezký a hit glass a klasický sklo že? Ha, ja. nařejeme coil. Písek se vyhodím, co s ním. Dobře, takže tenhle quest, ee, -e, ten tady budeme se počkat, no nevadí. E, to jsou spawnery, sice nevím který. Já teda nějaký spawnery samozřejmě mám, broken. Ovšem... Zajedu mám jenom dva, a to ještě k tomu oba stejný. A ty po nás nechcou, evidentně chcou nějaké zombie a takovéhle, takže ty nás až tak moc netrápí prozatím. Uh, dance, cool or, ano. Tady je ten uh, klasický backpack a kraftící backpack, super věc. A pak mi tady zbývá nějaká bunt což je kostěná kůže. Je tam, je tam dost odměn, tak to, já se na to chci podívat. Bound. Ledr. Kostěná. Teda, pokud jsem to pochopil správně, tak to je kostěná kůže, že? Tady je. Jo, to není kostěná. tak já už blbnu. Stringy a kůže. To není až tak složitý. Sice nevím, k čemu to je dobrý. To se můžeme podívat. Uh ten se z toho dělá, jasně. A to je všechno. Aha. Dobře, a k čemu je... K čemu je ten tetletr? Jo, na velký baťoch. Aha, tak to koukám, že po nás zase budou chtít ten velký baťoch. Jo, ten tetletr, jasně, přepect. Okej. Okay. Přepečeme. Ale budeme jich muset udělat asi víc, že? na velký backpack. Mám dost kůží vůbec? 13. To by Nemohl dopadnout, protože potřebujeme. Ono ze dvou je jedna. To mě stejně nevíde. Potřeboval bych jich 14, 15. Jedna mi chybí, hele. To by možná šlo. Bych tady mohl jednu krávu obětovat. Kolik jich tady vůbec mám? Dej Jo, dobrý, máme kůži. To vyjde, sice to bude jen tak tak. Taky bych měl rozjet nějaký velko chov na kůže, to by nebylo vůbec špatný, že? Vůbec by to nebylo špatný. Osm, ano. Aha, tak mi nechybělo. Protože jeden mám... Hm. Neumím počítat, klasika. Je to jo, ten velký backpack. Big backpack. Ukáž i G. Backpack. Jo, přesně tak. A ještě mi na zbyde, tak na to koukám. Big backpack, to, se, to jsem zvědav, jak, jak, moc je to big. To je všechno, můžeme si vyzít odměnu, super. To je pěkný, jako baťohu máme ale víc než dost, no. budu muset trošku s tím něco tady udělat, nějaký baťohy asi vyhážu. Celkově vlastně stejný člověk víceméně tak nějak žádný nepotřebuje, jelikož stejně mám Ender pouč, který mi to posílá všechno dom. Ten Warbane se hodí. No, tenhle ten bílý baťoch taky úplně není nic, co bych potřeboval nějak moc, ale OK. Takže to máme tohle, tohle, tohle. tohle. Tady jsem dělal, o, oh, Tiger wood, že? Jo, tak do toho asi najdem. Mám sice keříčku, už mám pozbíraný i tady tyhle ty berry medlí. Ale, no, to, je, všechno takový hrozně hledání toolbox. Hledání po světě, no, hodně lítání. Sice je to tady hezký, člověk se hezky proletí všechno, ale to zdržovačka, no. Možná bychom si mohli dát nějaký stream, kde se tady hledali tyhle ty věci. Možná, nic neslibuju, nic neslibuju. Tak. Chtěl jsem toolbox, že? To o to se píše asi dohromady. Toolbox je dost easy. Sice nevím, co to umí, ale budíš. Podíváme se na to. Aha. Speciál mode. Inventář. Hmm. Zajímavý. Hm. no uvidíme. Ale, počkej, odměnu, odměnu. No, a tady to mám víceméně všechno až na tyhle ty věci, které musím projít. A ještě jsem jde měl, ne, to, to, to ne, žádný, měl jsem žádný quest. Nevím, jestli se mi něco otevřelo. Já bych potřeba, aby si otevřeli více obchodů, ale zatím tady je jenom nic moc. Tady taky není nic moc. Tady už vůbec není nic moc. Tady má krátu resero šou to mě až tak moc nezajímá. A tohle jsme teď udělali, ano. Building your home. Jo, tak něco málo tady otevřeného mám, no. Jako je tady spousta questů. Hromada. Karpet, no. No, to asi zase projdu. Hele. Tails. Wings, air, oh my. hm. Concrete. No, dobře. Hele, máme spoustu baťušků, můžeme si je otevřít. Myslím si, že pro dnešek toho bude mít hromadu. Jsem zvědav, jestli dostaneme něco užitečného, nebo zase sami, sami bordel. Jako vždy. Return, basic, good. Tak počkej. Basicu máme víc. Partikly mě nezajímají, barevný kámen mě nezajímá. Roof tile, cože to je? Je to z botánie. Hmm. Zajímavý, jak čemu je to dobrý. Jo, to je nějaký stavební asi blok. No tak jo, proč ne? Vypadá zajímavě. Tak okay, jdeme dál. A barevný kamen. Nezajímá paintbrush, nepotřebuje štětec, bariéra, budiš, žebřík, no tak ten si můžeme rovnou třeba dát i sem. Když už jsme dostali. Celá hezký. Se líbí tenhle ten žebřík. Je fajn, takový takový industriální. Lepší jak ty dřevěné žebříky ošklivé. A traster nepotřebuju, to už mám. Carpenters nechci. Kompresovaný dirt, a ah, spousta hlíny, jo. Hehe, z taká půl Mikroskop. Dekokraft, aha. Dřevo z velkého stromu, zelené houby. Hmm, hezký. Raketa, jo. Je tak turetkám. No, na no to bychom se taky mohli někdy podívat. celkem zajímavý mod na obranu. Carpenter's Hammer, budíš. A konečně nějaký jídlo zase máme. To je super. Další jídlo, paráda. Mariéra, zraní houby. Aura krystal. OK, tak, teď tady mám dva lepší. OK, Mail tak to dostaneme nějaký... ...zástěnu. Nic moc. Ale budíš darovanému koni. Do huby nekoukej, hele, džaba. Upgrade. Hm, dobře. Trošku později, ale budíš. Botánia, no, ten se nám může hodit. A máme, aha, prismarín. Ale jo, prismarín, proč ne? Já si myslím, že ten se hodí pro nějaký crafting. Nebo ne? ne? tak koukám, že to je jenom stavební blok. Hmm, tak jo, tak odměny zase na prd, jako vždycky, klasika. Akorát si s tím tady zaneřádím systém, ale budiš. Tak. A jo, tak máme nějaký barevný. Ale, pojď dovnitř. Máme nějaký barevný kamení, no, když už teda nic jiného. No, zase to bordel, no. OK, tak, já rozjedu trošku víc botány, za kamerou, pořádně generaci many, ale jak už vidíme, mám tady první maňu. První maňa už se nám tady dělá, nevím kolik tady je, ale předpokládám, že je dost, samozřejmě z začátku dost málo. Ano, to nevadí. První maňa, super, já z té rozjedu větší generaci, nevím jestli nám ty kytky budou umírat, ale to záleží na nastavení modpacku. Ve většině modpacku neumírají, v každém případě vám děkuji za pozornost. Díky, že jste se dívali. Příště bychom si mohli třeba zajít do nějakého dungeonu, no, trošku tam vylutovat. Jo, počkej, ještě ne, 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 ještě, ještě jsme neskončili. Hmm, pozor, pozor, já jsem zapomněl na jednu věc, já jsem si tady totiž našel, co je poledne, to vyšlo. Našel loď dvě a chci ji vylutovat. Ano, tady. Akorát to naposledy byla potvora, koukám, že už tam je asi klid. Ne, je tam nějaký legendární zmetek. Dokonce dva. Optimus Prime a Megaman. Co ty? Přemýšlím, čím je Sejmu. Ten meč není úplně. Už vás tam nějak moc. Jdu ven, co? E To je sklo. Je tritánium glas, aha. Můžu to vykopat? To spíš zničím, co? A co říct klíčem? Jo, klíčem se to bere. Co ty, půjdeš po mně? Upáš se mě zabít. Au. Potvora, potřebuji nějaký enchanty. Už bych si měl taky dát. Tak kluci tady ztroskotali nebo přistáli a... Ale ten master legendáry, třeba bych taky nějakou střelnou zbraň, co? Oh yeah. Tam je nějaký ten? Nějaký partikly tam jsou. Už já nemám... Kluci, čím po vás střílet? Hm. Nevím, co ty partikly dělají, nerad bych, aby mě to portlo někam, někam dovíkám. Co chlapci, můžu vás jít po hlavě? A jo, počkej kamaráde, tak do toho nejdu. <laughs> na to se musím trošku víc vybavit. Jenom ráno mě skoro sejmu, tak aspoň se máte na co těšit. To nic, to jdu Řekněte Řike, si, že jsem srap, ale do toho fakt nejdu. Oni se sebere půlku života jenom ráno, no tak je, je to legendární máster, no. Nejsem, nejsem blázen, nejsem blázen, abych se nechal jen tak lehce zabít. <laughs> ale, jo, mohli bychom si udělat potom nějaký enchanty a, a zkusit to jít tam vylutovat. <laughs> tak jo, tak tentokrát už skutečně vám děkuji za pozornost, díky, že jste se dívali, mějte se moc hezky a těším se na vás zase příště. Ahoj. Čau, čau. Čus.